Auta, ve kterých vypadáš jako naprostý kretén, průzkum byl proveden skupinou likvidátorů pojistných událostí a reflektuje skutečnost, že v některých autech můžeš od pohledu už vypadat jako naprostý kretén. Nezapomeň kliknout na tlačítko odběr, hodně to pomůže v další tvorbě. Pětkou je Mercedes-Benz třídy C. Chci vypadat, že mám prachy starter pack. Opravdu víme, že máte Mercedes a ano, v servise opravdu vědí, že to bylo drahý. Znáš tohle od někud? Číslem 4 je BMW X5. Likvidátoři vyzdvihují aroganci a opovržení zároveň. Co teď napsat slova úspora do komentářů a já ti na 100% ušetřím na povinném ručení. Trojkou je Audi S6. Ani A6, ani RS6, ale čistě S6. Proč? Není jich tolik a je to prý specifická skupina lidí, kde 100% těchto jedinců trpí nějakým zvláštním komplexem. Dvojkou je Jeep Wrangler, speciálně 5dveřové verze. Auto vypadá jako tank do lesa, ale většina s ním jezdí jen do fitka anebo na kafičko. Jednička je značka, která spoustu lidí nepřekvapí. V interních diskuzích má velmi mnoho odpůrců a nenávisti se často opravdu stupňují. A je to Tesla Model Y.